Albi, Brandy, ke mně, ke mně, ke mně, ke mně. Pojď, Albi. Pojď, hony. Brandy, dost. Tak, bude. Konečku. Albi, pojď. Arčí, pojď sem, pojď. Arčí, pojď sem. No. Enčí to má klap, Enčí má klap. Ne. Arčí má klapce, nějakému v patách. A Albi je v patách Enčí. Teda těžko se to podle těch fleků teda rozpozná. Ale naštěstí jako je mají docela odlišný. Teď, že jsou takhle, už by tady běhali nějaký boloňáci, tak to vůbec už neuvidíme. Včera jsme ho poníčili. Jo. Odpadl a spal až do nevím. Kde jste byli na výletě? No my jsme byli na tom tréninku a potom tam Jo. ještě běhal asi hodinu sami tam. A potom jsme ještě byli v Šestajovici u kamarádky a tam tiež.